Vypadá to, že test číslo 2 jsme mi, přátelé, použít výtah, čerstvě vytvořený výtah, a jedeme dolů. Já vás vítám u čtvrtého dílu ze série My Time at Sandrock. Minule jsme to tady nechali tak krásně otevřené a museli jsme to ukončit dnes, přátelé. Je to první věc, kterou uděláme. Jdeme se podívat na nějaký kvalitní ruin diving. Zde je opět všechno překopané. Vidíte tu určité místnosti? You are here, pak se nám tady budou otvírat další. Za 10 penízků evidentně momentálně to můžeme resetovat, což bude asi něco podobného jako změna patra, předpokládám. Ukazují nám tady, co můžeme najít v té konkrétní růmce, což je fajn. A zde, přátelé, zde, teď už nebudete čekat na příběh, až prostě vám řekne, hej jo, můžeš si vylepšit gear na Ruin Diving. Ne, zde už vidíte gear, který můžete vylepšovat, a můžete ho vylepšovat hned několika způsoby. Je tady několik možností a několik levelů má každá daná možnost, konkrétně dva, když říkám několik. A následně tady máte i jetpack, který opět má dvě věci, level 2. Můžete tam utrácet suroviny a vylepšovat si tak váš Ruin Diving, což je úplně skvělý, že to máme takhle přístupný. Já jsem úplně nechtěl dát žádný confirm, já se chci vrátit sem. Pojďme se podívat ale, jak to vypadá vevnitř. Za prvé opět vypadáme úplně excelentně. Je to úplně stejný jak v jedničce, space, víš co, use backpack. Když se podíváme, tady máme mapu, můžeme se vrátit vlastně k začátku, nebo se dokonce vykopnout rovnou ven, což je velice příjemné. A tady už vlastně vidíme i nějaký ten copper ore. A my si nějaký copper ore pobereme, že jo? Zaprvé teda vidím nějaký knowledge, že máme. Tohle už je jiné, tohle už jsou opravdu hroudy copper ore. A vidíte tady bordel zavátej. Bordel, který vlastně mi takhle, když do něj kopnem, tak kus vykopnem. Akorát bych to neměl dělat úplně tak, protože energie samozřejmě. Opět našli jsme tady krásně datadisk, úplně skvělý. Já myslím, že už máme dostatek na to, abychom udělali minimálně ten Dew Collector. Takže bych to tam měl jít nechat zadat. Tak a co my vlastně potřebujeme? My potřebujeme 10 copper ore pro Rockyho. A to už máme teda. Já vykopu i tenhle. Tak a teď, když dáme tuším F-ko, tak se nám to tu oskenuje. A tady opět vidíme. Hej, něco tu je. A když na tom chviličku podržíme, tak si to označíme. Takže teď, když dám F-ko pryč, vidíme to krásně svítit a říká nám to, kde máme kopat. A ten další už jsem nemusel. Dostali jsme, myslím, nějaký old parts, ne? A ten rozdíl je tedy v tom, že vlastně nemáte jenom nějakou jeskyni, kde prostě kopete a víš co, objevuješ nové věci, tady jsou skutečně věci zaváté. Prostě bordelem, vy jste skutečně v nějaké místnosti, v nějaké budově, otvíráte si cestu místnosti po místnosti, můžete nacházet tady ty rudy a nacházíte právě nějaké poklady v rámci těch místností. Tady třeba už nic dalšího nevidíme, kromě té rudy jako takové, kterou bychom si mohli vzít, že jo? Takže pojďme zkusit jít sem, tohle je šipečka, která nám ukazuje, hej, tímhle směrem se dostaneš do další místnosti. Ne! Tak to už jsem neviděl nikde. Dobrý, tak to, takže když takhle jako přijdem k nějaké hroudě, tedy k hroudě, to byl prostě barel dynamitový, že jo? Tak to vybuchne, jak jsme to sakra aktivovali, proč, co? Tak jo, tak o tom už jsem nevěděl. Nicméně krásně nám to tady, víš co, vyčistilo, dívej, nějaká skříně tady prostě potopená. Jasně, říkají nám, že se můžeme když tak v rychlosti vrátit. Potřebujeme lepší tulku a pak tady prostě Power Stone bude moc stěžit. Oh my, to zní úplně skvěle. My se tu lehce porozhlédneme, ano, našli jsme nějaké další věci, počkej. Tam toho svítilo povíc, či? Můžu si označit víc věcí? Ne, jenom jednu, ok, to je klasika, tu zůstává. Zase nějaký copper orečka, nějaký teda energetický moduly evidentně. Power Stone, což zní úplně skvěle. Super je, že skutečně dostáváme i kámen, jo? Jakože bez toho kamene by to bylo smutný. A máme basic toolbox, old parts, data disk zase, úplně skvělý. A mám pocit, že to jsme rovnou vlastně vykopali dvě ze tří věcí, které jsme tu viděli. Yes, je to tak, je to pryč. Dobrý, takže máme nějaký další zásoby, ale když se podíváte na naši energii, tak to je prakticky neexistující. Jo, my tady můžeme sníst nějaké jídlo samozřejmě, ups, to jsem úplně nechtěl, sněst to prosím tě. Já doufám, že si něco málo vyléčíme a když se mrkneme ještě na tu knowledge, kde máme bodíka? Jo, ve work tableu. Water used by machines slowed by 10% je prostě asi, jo, to je základ, hele. Prostě, víš co, ty mašiny to budou žrat.
O 10% méně, to zní skvěle. Prokopali jsme si cestu do další místnosti, opět. Voskenujeme, ono teda. Tvrdě to tu voskenujeme a vidíme vchod dál. A pod náma ještě nějaké zajímavosti. Nitr, pěkně. Tak a teď už můžeme opravdu skočit, pokud se nepletu, do celkově jakoby úplně level 2 místnost. To, jak jsme viděli vlastně na začátku tu mapu. O, co jsem to slyšel za zvuky? Autosave, jo? To byl ten zvuk? A jsme úplně v nové lokaci. Zde vidíte prostě nějaký starý počítač, ještě funkční, což je úplně luxusní. A my to tady prostě budeme obkopávat a hledat zdejší tajemství. Jakože má to pěkný potenciál v tom, jak to udělali, že jsou to prostě místnosti. Dá pak logiku, že najdeme prostě, víš co, nějaký křeslo a podobně a no, jsem zvědavý, co tu ještě všechno můžeme objevit. A piece of the past, mission start, cože jsme to našli? Fish fossil piece 2, ano, jak nám tam ukazovali, že můžeme najít fish fossil, tak jsme skutečně jednu našli. Já se teda ještě mrknu sem a my půjdeme naspět. A už je to tady, přátelé, už je to tady, už zase sbíráme nějaké částečky starých reliků, které pak dáme dohromady a s trochu štěstí nám to opět bude dávat krásné bonusy. Opět vidíme šipečku, kam máme pokračovat, pokud se chceme dostat do další místnosti, nebo spíš dalšího patra, nebo já nevím, jak to mám označovat, protože vy jako tady evidentně, víš co, pochodujete v místnostech, ale pak skočíte o nějaký ten level dál. Tohle nám ale pro teď stačí, protože stejně už prakticky nemám jakoukoliv energii. A my budeme ještě nějakou energii dost pravděpodobně potřebovat. Zaprvé ještě vůbec nevím, co budeme mít za denní úkol, ale přátelé, toto je tedy Ruin Diving v rámci My Time at Sandrock. Já si myslím, že opět jako krásné vylepšení oproti jedničce. A tady vidíte i tu budovu, jo, jak my jdeme tím výtahem. Robot! E.T. volá domů, aspoň tak vypadá ten robot, ale chápeš, asi to je robot, tak to nebude úplně E.T., ale pojďme ještě jednou dolů. Vidíš ty další budovy tam všude? To je úplně luxusní. A právě my takhle prostě vkročíme do toho paneláku prostě a postupujeme v paneláku. Vlastně já jsem vám ještě neukázal teď, když ano, udělám Ečko, tak nám to vlastně ukáže, kde jsme minule skončili. A to je to, že jsme si otevřeli tu další místnost nebo patro, nejsem si úplně jistý. Opět nám to ukazuje, co je tady za vypadávačku a čím dál se dostaneme, což jsem zapomněl, že nám ukazují i tak. Tak tady už vidíte nějaký tin ore. A že se tady změnilo spaceship model a dál už jsou úplně jiné modely, nějaký ten engine, klasika. Klasika, funguje to za mě úplně skvěle a už se těším, až budeme mít energii na to tam vůbec něco dělat, jo. Protože zatím je to takový jako, že jo, víš co, tak já tam na 3 minuty vkročím a budu bez energie. Roky. Hey, thanks, builder. Guess you found it all right down there. This little bit will go a long way. There's something for your troubles. Like I said, top goals. Top goals? Co pro tebe znamená top goal? Za 10 jsme dostali 60 penízků. Schválně, my kdybychom chtěli koupit 5, tak je to za 50 penízků. Pěkně kecal, já jsem to věděl. Tady jsou všichni skemeři. What? Proč je tu dneska tolik bordelů po zemi? Okej, mraky bordelu, ale tak víš co, aspoň máme nějaké palivo a nějaké food scrap, což nevím, pane, jestli chci jíst, ale dobře. Všude dobře, u Commission Board nejlíp, teda možná, počkej, nám tady zmizelo povíc věcí, že jo? Teď už tady není ta furnejska, což je škoda, to jsem myslel, že dneska uděláme, ale jsou tady bronze bary, ty tu zůstaly, ale copper bary, ty zmizely. Ono fakt vypadá, že tady je přece jenom víc builderů a víc si jako probírají ty zakázky. Ta druhá commission board, tak ta tady má zase jako moc pěkných věcí, ale dívej, 3 z toho, no 4 z toho, všechny jdou jíst, jo, ale 3 z toho jsou ryby. 3 z toho jsou ryby, tak to nevím vůbec, jak tady tohle budeme dělat ještě, jo, to vůbec ani nevím, jak rybařit a podobně. Basic leather nezní úplně špatně, ale já bych asi musel začít zabíjet zvířátka, věď, bo toto ani nemůžu dělat teda zatím. A bronze bary na sobě mají 2 hvězdičky, jakože jsou, chápeš, lepší zakázka. A nicméně, jo no, tak je to lepší zakázka, fakt nevím, jestli bych to teď dokázal splnit, uvidíme. Já si to nechám zase na později, to rozhodnutí. A když tak tady máme ty stone true, a to je asi tedy jediná věc, kterou bych opravdu dokázal. So, you did finish that commission, huh? Well, what do you know? Looks like I'm an even better supervisor than I thought. Já ne, kámo, ale měli jsme tady značku.
Takže to vypadá, že když jako budou mít něco speciálního na řeč, tak to bude svítit na chatu, všiml jsem si dobře, než jsem to zmáčkal, to by bylo taky super. Což mám pocit, že teda Sandrock zatím dělá úplně skvěle. Snaží se všechno velmi zjednodušit a zpříjemnit, abychom to nemuseli extrémně hledat všude kolem, ale aby nám ukázali prostě, hej, hledáš tohle? Tak je to tady. Což je super, za mě totálně super. Zakázku můžeme splnit tak, že prostě koupím ten basic ladder a prodám jí to zpátky. Ale to by se asi trošku prodražilo, no. Jsem pronásledoval Grace, že si s ní pokecám. Zaprvé, neznáme se ještě, že? I'm Grace. Stop by for a meal at the saloon sometime. I'll do my best to make something edible. At the saloon? Takže ty tady pracuješ? Já už jsem tady byl párkrát. Vůbec jsem si tě nevšiml. Mix in cream with salt, add the eggs, fry for 3 minutes and 30 seconds. I'm doing everything straight out of the book. Why are my omelets so disliked? Ne. Ono prostě neumí vařit, i když se tak snaží. Ale zní jako velice fajn slečna Grace. Ahoj, Owene. A my když jsme teda tady. Sandrock Hotel. It was created by the founder of Sandrock, Martel. Just some trivia for you. Dobře, díky za info, Owene. A když už jsme teda tady, tak se samozřejmě najím. Každý den, kámo, každý den tady utratí ve stovku, to je strašný. Ale my jsme vlastně našli další věc a tady máme mluvit s Katory. Našli jsme kousek minulosti. Katory. Oh, hey there. You got something for me? Ano, něco jsem našel, potřeboval bych s tebou pokecat. I'll be darned. This relic fragment. It's exactly the one I was looking for. I can't believe it. Look, I have the other fragments right here. Oh. Why don't you go over to the restoration machine in my museum and reconstruct this item? Come back when you're done. In my museum, Katory, ty máš zajímavé rysy, ale ty máš muzeum hlavně, jo? Dobře, děkuji, ona nám dala druhou část a máme jít do muzea a zkompletovat to a pak si s ní promluvit. Teď do té doby asi nemáme otravovat teda. Ahoj, Nemo, co to zas bylo, to ti kručilo v bříšku? Po co s tě můžem kopnout do té truly, kterou jsme minule tak přehlídli? Co mi to dalo? Vůbec jsem si nevšiml, kruci, a oni nám teď totiž říkají, já nemám místo zase. To nám říkají taky teda. Ale říkají nám, že... Oh, gold, já to nedořeknu, kámo. Jak gold tady se prostě válí v truhličce, že ty truhličky, které najdeme, máme zrecyklovat a dostaneme wooden board, což je taky super, hele. Přátelé, vítejte u muzea a za chviličku už v muzeu. To se mi líbí, to ani není nic velkýho, myslíš, že to pak budou rozšiřovat? Toto je velice příjemné, malé, útulné muzeum, ukáž? Donate, jasně, já jsem si tady říkal, jestli můžu spravit ty knížky zhozený, víš, nebo takhle. Ale asi úplně ne. Museum reward, ukáž? Donation required 40, to už vypadá hodně pěkně, ukáž nějaký luck, vidím tam něco takového? Ne, vůbec nevidím nic. Tedy opět je to tak nějak stejně jako v jedničce. Donatneme určitý počet kousků do muzea a oni nás odmění. Zde už je ta recycle machine, jak o ní mluvila, a líbí se mi, že je to úplně ta samá, pokud se nepletu, možná tam udělali nějaký vylepšení, ale fakt to vypadá jak recycle machine z jedničky, což je vlastně i logický a to je skvělý, za mě absolutně skvělý. A zde máme dvě kousky ryby, ne, moje datadisky, já zapomněl, ono to bude stát datadisky. Dobrý, máme to udělat v rámci questu, tak jdem do toho. Zrekavrovali jsme to. Fish fossil. Máme celou fish fossil a teď ti to máme ukázat zpět. Ona je naštěstí tady s námi. You're a new builder. Nice to meet you. I'm Katory. No tohle jsme měli. Jak to myslíš, Katory? Jak to víš? No jo, ty po mně budeš chtít totiž doplňovat to muzeum, že jo? Nicméně, Katory, ano, tohle jsme měli asi mít ten talk trošku dřív. I'm trying to turn Sandrock back into the jewel of the desert with my golden goose entertainment extravaganza complex. That's a mouthful. It needs better phrasing. Souhlasím, Katory, rozhodně. Anyway, even if you have no idea what I'm talking about, drop by and have some fun. Here, a few tokens to get you started. Tokens? Počkej, dobře, děkuji ti moc za tokeny. Říkáš mi, že ty tady máš jako muzeum a hernu dohromady, nebo co to je? Ani nevím zatím, kam bych je strčil ty tokeny, ale dobře. Katory, pojďme ještě teda jednou pokecat. Now that's a nice looking relic. I'm gonna display it in my museum.
Here's something for your hard work. Jo, ty mi to rovnou ukradneš. Keep your eye out for more relic pieces in the future. Anytime you collect a full set, you can use the restoration machine to reconstruct a relic. Děkuji. Tak jo, restoration machine. Tak to je od tebe hrozně hezké, víš, ale já jsem jako vzal svoji půlku a dal jsem tam mých 5 datadisků. Then you can put them on display in the museum. And, I might add, donors will be rewarded handsomely. Okej. Oh, ale dostali jsme 300 expů, dostali jsme nějakou reputaci. Okej, holka, dobře. Asi ti to tedy odpustím. Nicméně, vystavila jsi to aspoň někde? Můžu to tady někde vidět? Kde tady ba? To jsem zvědavý, jestli tam někde dá nebo ne. Zatím to nevypadá, vůbec nic není vidět. Ale když se podívám do inventáře, tak vlastně zjistíme, že opravdu tady se dá dávat do muzea téměř všechno. Včetně prostě kamenného kladiva, kamenné sekery, jako je to docela zajímavý. A pak samozřejmě takové ty výtvory, které můžeme dělat, jako je furnejská a tak dál, nic podobného u sebe zrovna nemám. Že bychom tam něco mrskli, ale vůbec, hele, musíme něco kraftit, ale potřebujeme kraftit, na což potřebujeme staminu. Já si s ní teda promluvím ještě jednou. For me, it's the mid-age lady wanting to create some last-minute glory before becoming old story. Taková kráska přitom, tyjo. Dobře, Katori, děkuji, že se s námi sdílela tento příběh. Okej, a co je tohle? What? Oni tu mají prostě plátno s animací. Da Frog, jak to funguje? Nice. Ne, že bychom měli úplně čas tady sedět a koukat na to, jo? Ale víš co? Tak si ho uděláme. Děsně jsem podcenil délku toho příběhu. Asi bych se fakt musel podívat znovu, abych pochopil, co tam šlo. Zdá se mi, že vybrčel semínka a pak chránil kytičku. Něco takovýho. Dobře, toto, přátelé, je muzeum, semka asi ještě párkrát rozhodně vpadnem. A uvidíme, co teda taková donation do místního muzea pro nás znamená. No teď jsem se ztratil. My jsme narazili na další ukázku, teda mě tam vedla i šipka, ale museli jsme jít docela daleko, museli jsme po schodech, zatáčky, absolutně bych zabloudil, kdyby nás to tam nevedlo. A tady je ukázka s Penem a Burgess, oni vlastně jsou tedy oba v podcírkví, že jo? Kde Burgess teda, pokud jsem to správně pochopil, vysvětluje, že odložil meč a štít a násilí ho už nezajímá a Pen se ho snaží přesvědčit, že prostě potřebujou lidi do kombatu, chápu to správně? You need training, Burgess, jasně, I insist. A po mně bude chtít, abych mu vytvořil zbraně, ale Burgess fakt nevypadá, že by chtěl. Oh goody, no ne, on fakt nevypadá, že by chtěl. Rozhodně, Pene, skvělý, že všechny tady učíš bojovat, já chápu, že je to důležitý, ale víš jak, neměl bys to zase nikomu nutit, ne? He lost his training sword and shield, tak to bylo úplně schválně určitě. Aha. Ale jasně, přijmu zakázku, hele. Sorry, Burgess. Sorry, Burgess, ale hej, potřebuju teď každý peníz, kámo, promiň. Top secret data, do not open under any circumstances, za žádných okolností, Ježíš Maria. Vědče, co tam máš pro boha? Já jsem sem zavítal, protože chci začít, ano, zadat zpracovávat nějaké ty datadisky. Mr. Q je nahoře. Do you mind doing something else? dobrou chuť, fakt se mi líbí, je to úplně skvělý. A nám teda zbylo jenom 9 datadisků, pojďme pro ten Dew Collector. My když dáme tady research, tak nám to skonzumuje 8 datadisků a je to 3 dny, trvá to 3 dny. Můžeme to urychlit a zde vidíme, kolik by to bralo datadisků, ale to je fakt brutální. Za dalších 8 by to urychlil o den a kdybychom to chtěli urychlit o 2, prostě víš co, další den hotový, nebo nevím, den počkat prostě, tak to stojí 24 datadisků. To my samozřejmě nemáme, takže hold budeme muset čekat. A o to právě jsem si říkal, že je důležitější, abychom to rovnou šli udělat.
Já bych si myslel, že on třeba, co? To je první dárek, přátelé, který zkoušíme dát. Pojďme tady zkusit Kokovi. Zrovna Kokovi, jasně. Ale pojďme mu dát, no, červička. To by mohl mít rád, ne? Tak nic, no. My jsme dostali bod v sociální interakci. Já bych teda chtěl jako fakt postupovat spíš v tom, abychom si s nimi jako zlepšovali vztahy a podobně. Ale zase je tady odvětví vyloženě pro tryhardisty, co se týče zakázek denních, jo. A to zní úplně skvěle za mě, protože je tady quick delivery knowledge. Ve chvíli, kdy prostě sebereme zakázku a ten den splníme, tak dostaneme o 5% víc zlata. Což není vyloženě moc, ale no, ty krás, mám... No jo, dobře, uděláme to. Tentokrát jsem to stihl k vodě zavčas, já teda úplně mi stagnuju přístroje doma, jo. Protože jsem tady pobíhal po městě, kamarádili jsme se, dívali jsme se na to muzeum a podobně, a už je večer prostě, už je večer. Já nestíhám vůbec nic, ten čas na to, že jsme si ho zpomalili, tak docela brutální. Koupíme si tu vodu, tohle stíháme, je to za 260 peněz, za 260 zlata, ale dostali jsme nějakou vodičku, konkrétně 25 barelů, to zní dobře, ale to zní hodně dobře. Všechny barely, které jsme teď koupili, tam narvem. A máme 83% water tanku, což vypadá úplně skvěle, ale my víme, že to jde dost rychle dolů. Každopádně se nám tu rozjel jeden stroj a já bych potřeboval zjistit, jestli teda budeme schopni splnit nějakou zakázku. Hádám, že vlastně cihličkové zakázky jsou úplně mimo už jenom z toho důvodu, že bych je musel nějakou dobu dělat. Skutečně se nám tady objevil bronze bar, můžeme dělat keramic bottle, najednou tady vidíme mnohem víc věcí, jako třeba i glass, to je hezký. Ale na bronze bar budeme teda potřebovat copper ore a tin ore, jasně? No tady je teď rachot, jak to jede. Meč a štít, ukáž, potřebuje dva copper bary, jasně, ježišmarja, wooden sticky zase nemáme. A samozřejmě i kameny, že jo, protože já by něco nepotřebovalo kameny. Ale dobře, pojďme na to. Outstanding, je tady attack, critical chance, oh, to je hezký. A stamina consumed, to je tedy zaseknutí, to zní zajímavě. A opět je to věc, kterou můžeme dát do muzea, docela překvapivé za mě. Jsem rád, že do těch míst teď máme přístup mnohem větší dobu mi přijde. A jo, kdybych chtěl fakt koupit těch 6 basic leather, tak sice jako to můžu udělat, ale jo, docela bych na tom prodělával, nicméně je fakt vtipný, že bych to u ní mohl koupit a zároveň jí to dát. Nicméně vezmeme si tady těch 9 stone true, pokud to chce v kvalitě outstanding. Nerozdáme to dneska, hele jo, rozhodně ne, akceptujem. Sice jsem si na to krásně teda vzal tu schopnost, že když to dám ve stejný den, víš jak, tak víc vyděláváme, ale to asi hold nebudeme hrotit. Wow, my to vidíme i v té denní zakázce. Vpravo vidíme naše questy. A nejenom teda, že tam vidíme, kolik potřebujeme těch stone through, ale kolik na to potřebujeme kamení přímo. Tak to je úžasný. Koukám, ne, že bych to vyloženě nestihl odevzdat, ale já dám, že dovnitř asi nemůžem. Tak možná uvidíme. Ahoj, mistře Kupre. Howdy there, partner. Can't say I recognize you. Afraid I ain't got time for pleasantries at the moment. Speak with Mabel if you have business with the ranch. Dobře, dobře, děkuji, každopádně rád tě poznávám. Why are you still here? Are you... Now listen here. When I was your age, I was taking care of 15 yakmo, 45 chickens, 12 brothers and sisters, and nobody, not once, not never, I said nobody, ever gave me nothing for free. So I ask myself now, what in the Sam heck would I be doing if I... Dobře, ale jsem hádám, už se, ne, jsem se dostanem, cože, my se za nima dostaneme dovnitř, tak to je novinka. Ahoj, Elsie, Sandrock Commission, Mighty Quick, děkuji moc, o, 261 zlata jsme měli dostat, dostali jsme 274, ona si jde lehnout, to jsme stihli teda úplně krásně a je to super. Je super, že za něma člověk fakt může jít, obzvlášť když jako má pro ně tu věc, kterou oni chcou, že jo? A jako poslední věc dneška, zde meč a štít.
Pen mě zapomněl informovat, že už ten problém vyřešili, že našli Burgessův meč a štít. Byli pod jeho posterí. Že by konečně někdo porazil Logana, jo? V podstatě nám řekl, že teda by byl asi dobrý nápad, kdybychom to využili sami, že jo? Já se teď pokusím dostat rychle domů, že máme jít do pouště a vyzkoušet to a vidět, takže nám také nějak jako hra říká, hej, víš co? Z těch bytostí tamhle vypadávají různé věci, jdi to vyzkoušet. Mian zdrá domů úplně stejně jak já, myslím, že oba se chceme, víš co, dostat na ten velrestit. Nechal jsem dělat nějaké sklo a my si jdeme poctivě lehnout. X, walk and run, jakože přepneme, že takhle budu prostě chodit, jo? Walking mode activated, jasně, hezký. A nás tady čeká nějaká pošta. A to si klasicky necháme příště, přátelé, na další video. Čtvrté je momentálně u konce. Nestihli jsme toho teda tolik, ale čeká nás určitě nějaký gathering. Velice rád bych vyzkoušel udělat pighammer a podobně s nějakou lepší kvalitou a musíme samozřejmě pořešit nějaký room diving k vyzískání materiálu pro bronz cihličky. Před námi tady mnoho a s tímhle se s vámi loučím. Já vám děkuji mnohokrát za pozornost, přeji vám krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme zase u dalšího videa. Ahoj.